času dalšího videa k traktůrku Hecht 7100. Přemýšlel jsem o závaží na předek. Nechtěl jsem kupovat originál, tak jsem tady prohrabal dílnu. Našel jsem kus takového železa plus nějaký zbytky, co jsem měl ještě, když jsem vyráběl první malotraktůrek. Tak tě zbyly takový háky, který jsem říkal, že bych později třeba využil jak na zavěšení nějakého závaží, tak po případě, kdybyste potřebovali něco zaháknout, vytáhnout, popotáhnout si. Myslím si, že se to dá použít na více možností. Chtěl jsem závaží jakoby po celý dílce, originál vlastně se navlíká na ty kraje. Takže vlastně jsem to vymyslel takhle a tak vám to ukážu, jak to vypadá, už smontovaný, připravený, plus si ukážeme montáž na malotraktůrek. Takže to závaží vypadá takhle. Jo, je to kus nějakého pořádného železa, plus mě zbyly ty dva háky. Tadyhle jsou vlastně dvě díry, které pak budou vlastně na tu montáž, na malotraktůrek, plus tadyhle mám ještě šroub, pak plánuju přidělat ještě jakoby další závaží, tak aby ho tím zajistil. A to si pak ukážeme v nějakých dalších videích. Tak si teďka ukážeme vlastně tu samotnou montáž. Jo, není to nic složitýho, říkám, je to na dva šrouby. Takže jdeme na to. Závaží sem si takhle vložím. Takže vlastně spodek leží na těch dvou spodních trubkách. Jo, tadyhle je vlastně ten oblouk. Tady mám vlastně ty dva šrouby. Ten vrchní šroub vlastně je tadyhle upřenej v tom oblouku, takže pak to závaží v podstatě nemůže nahoru dolů ani doleva doprava, prostě je tam zafixovaný. Mám kus nějakého takového železa, co jsem tady našel. Tím to vlastně zafixuju. To chytíme na dvě matky. Teď to dotáhnu jenom rukou, jo, nebudu teďka tahat klíče, ale pak prostě se to dotáhne, jo, to závaží prostě tam drží. Jo, háky se pak dají, říkám, použít na nějaký věci a takže pak traktůrek vypadá takhle. Nevadí to ani ty noze. Jo, šrouby tam taky nevadějí. Jo, ty jsou takhle dál, takže úplně bez problémů. Myslím si, že i na tom traktůrku to vypadá hezky. Snad to bude fungovat. Jestli se vám tenhle nápad líbí, tak si ho vyzkoušejte. No. Říkám, má to 12 kg plus sem můžu ještě cokoliv zavěsit. Mám jedno takové ještě závaží připravený, že se dá sem vložit, tadyhle se zafixuje a nevadí to ani při startování. A ta váha si myslím, že je taková jakoby rozložená. Tak jestli se vám to líbí, tak si něco takového taky vyrobte a na to vám to pomůže při práci s Hechtem 7100. Tak se vás mějte a někdy zas. Ahoj.